Vítám vás u čtvrtého dílu mýho let's playe na hru Metro Exodus. Já jsem Jetfix a možná uslyšíte, možná spíš uslyšíte mýho hlasu. Páč mi bolí v krku trošku, takže rozhodně se tady nemůžu moc durdit, pokusím se to nějak omezit, ale uvidíme. Já rozhodně chci natáčet, protože mě ta hra baví. Taky bych rád dohrál Assassina, i když mě to baví, ale rád bych ho už dohrál, hrozně mě zajímá, jak to všechno dopadne. A tak, takže se musíme posunout dál. Zase po vodě, to jsem fakt nadšený. Nejhorší je, že tady může být takových lokací, kde bych mohl nasbírat nějaký crafting materiál, že to je až neskutečný. Když udělám tohle, tak v podstatě já už tady vlastně můžu vystoupit, tak dobrý. Já si musím plavit nějak dlouho po té vodě. Zbytečný risk, bych tak tvrdil. Tuž kokot praská pode mnou. Může pode mnou prasknout ten led. Ne, vypadá to, že ne. Do prdele. Hej, kam, co se děje s touhle zbraní? Co jsem s ní udělal? To by mě zajímalo. Aha. To vypadá, že to má tři náboje nebo kolik. A pak to musíte přebít? The fuck? Tomu moc nerozumím. Interestum, doufám, že to stálo za... Dobře, tady nic není. Asi to nestálo za to. Bych tak tvrdil. Ne, tady já určitě nebudu. Já mám docela náboje, jako. Musím být úplně posel zlých zpráv, ale nemám zrovna moc nábojů. Co jsem to tady s ním proved? No nic. Nerozumím. Asi bychom měli chvilku vzít tohleto, protože na to můžeme pak dělat ty kůle. Co je jednoduchý. Tudy asi nemůžu, co? Jsem trošku uhnul ještě tudy. Tak, to by bylo. Ok, jdeme do baráku, takže se radši... Jo, přesně to jsem čekal. Akorát, že jsem si nestihl změnit tu zbraň, že jo? Já jsem to nestihl odmačkat. Co to je za hnus, ty vole? Cípni, kámo. No, to bylo sexy. Ty krávo. Ok, tohle to jsem asi nečekal úplně. Ty vole, teď já nevím, jak se zase zapaloval. Ten fucking zapalovač. Tohle je něco. Uuuuhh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 h
Ty vole, jak se zapalil ten zapalovač? Ty vole, tak jsem byl blbej. Jsem teď prošmatal skoro všechno. To není ono. Elko, ty byl to ty jediný tlačítko, který jsem fakt neskusil. Fuj, ty vole, kurva už. Přestaň ty mě srát s těma pavoukama, vole. Ale už vím, myslím, že tohle hra nebudu hrát ve tmě, protože kurva vole, tahle ta hra do této doby byla strašně úplně strašidelná. Neustále se nám dějí nějaký hovna prostě. Místo, aby to bylo úplně v pohodičce prostě, tak se nám neustále dějí nějaký sračky, vole. Tudy asi nechci, ne, ale... No, asi možná jo. Uvidíme. To není moc kam vylézt. OK, takže nám zbývá poslední věc. A to je tudy. Nějaký matroš prostě tady? Tady vůbec není žádný loot někde. Dobře, no, tak jdeme dál. Asi bych toho chtěl moc. Jak se ho dostat jako nahoru? Vole, jestli se tady nedá rejka, tak si jen třeba masku, ty idiote. Dafuk. Že by si vzal třeba ten týpek vole masku? Nebo mi ukázali jakože nasaď si těmhle masku, protože já se jich snažil nasadit, nějak to nešlo jako. Aha. A proč to předtím tím Gčkem nešlo, to mi kurva vysvětlete. A jak kurva poznám, že je tady radiace, ty vole, prostě. Samý otázky, vole, a já jsem asi moc hloupý, abych na to přišel. Pardon. Tak. Já jsem předtím Gčko mačkal, že jo? Nevím, proč to předtím nešlo a teď to šlo.
teď mám jako někam skočit zase, nebo jako co mám dělat. Jako docela mě začíná srát, jak mi ta hra vůbec nic neříká. Já prostě nejsem, vole, kurva jasnovědec, abych věděl, kudy mám, nebo co mám dělat, vole. Někdo nás kreje, vole, tamhle odsaď, super. A jak asi? Ano. Přesně. Ty vole. Dík, že jste mi to řekli brzo, ty vole. Dám ti dolů tu krajin, Pretty hardcore. The villagers I never have a chance against them. You just cut through them, bleh. Well, it's pleasure to meet you. Name's Crest, by the way. Are you from the train? Bet the locals wouldn't even talk to you guys. Open fire right away, didn't they? Of course, those dumb bastards. I've been here long enough to know the drill. They have a cult over there. The dumbasses are hung up on technology having destroyed the old world. So they don't exactly take kindly to smart guys here. And me, well, they were just gonna lock me up until I agreed to go fight those electrical demons of theirs to absolve my sins. Because I was in cahoots with Satan, apparently, блядь. Some Satanist I am. I've been fixing engines and trading all my life. Now I'm moving to the east. Blin, I'm sick of this part of country. There's just nothing to do here anymore. The cities are gone. Bandits, beasts all around. Lots of space across the Volga, though. Plenty of opportunity. So I came here with my rail car full of trading goods, hoping to make a few sales on the way east. What a fool I was. I was lucky to get out alive. Anyway, since you've arrived, I've been thinking of this little plan I had, never had a chance to pull off alone, but since you guys are also going east, now judging by what I could see with my binoculars, it's a miracle your engine is still running. Oh, by the way, take the binoculars, I'll show you where everything is. Look at the bridge first. See that section on top? It should lower if the emergency mechanism still works. Katya from the church should know better. I've never been to the bridge myself. There, to the right, that huge hangar. That's a terminal, blin. The cult is considered a holy place. Covered it all in graffiti, schmaffiti. Their tsarfish lived there, you know? Stupid bastards. Even further right, see the building near all those carriages? Used to be a train depot. There are some bandits there now, but the place itself ain't bad. Oh, the area nearby isn't too bad either. There's a good hunting and stuff. I set up several safe camps around there. If you find them, you could rest, fix your equipment. Unless you prefer spending nights at an open campfire. Now, come on, let me show you my home now. Ty vole, to kolik toho objevuju.
Dobrý, to vypadá na všechno. O můj bože, to si děláte prdel. Oh, Jesus. Kam šel ten frajer dolů? Dobrá. Here is my cave. And this is where I live. Not a palace, one. Oh, here's a bed. So if you're tired, my home is your home. I made a workbench to tinker on. If you need ammo or grenades, there's some raw materials here. So help yourself. You can have anything you like it. Can't carry all the shit anyway. Come on, don't be shy. Oh, anyhow. Tak, teď bychom měli být teda schopni si udělat víc těch. Tohle třeba na nic, tohle na tohle. Ok, nemám věci. Ne, hovno nemám věci, já mám plno asi. Yeah. Materiál. Materiál. Wow. Nejsu. Protože to jsme si tam dali. Měl by být všechno. Tak též. Look at these hands. They know how to fix stuff. You'll never have second thoughts about picking me up. Konečně. Tady máme už kompas hezky. Dobré, dobré. A to zelený si je radiace. Mhm. No, you could take the zipline down, just hook up and away you go. Dumb cretins didn't like my light. I've been banned from the village and the bridge ever since. Fine. Chlapec se asi vyzná. To na tu svoji loď potřebuje hlavně ukecaný, ty vole. Pěkný. To, že to dá tyhle ty bísty na jednu ránu, je dost dobré. Do hlavy samozřejmě. Tak. Těch nábojů máme naštěstí docela dost. Vidíte ten batozník? Jo, aha, my tam stejně jdeme.
se najdeme sem, tak nevím, kam jdeme. Hohohohoho. Nice. Ne. Máme, můžeme, konečně si můžeme udělat z té pistolky v podstatě brokovnici. Ty vole, je to tak ne, když to tam někde bylo. Jo, moment, já jsem píče, vole, tohle to zase. To doufám, že zůstalo stejný, tohle jsem chtěl. Okay. Tak to nevím, kde to je. Zajímavý. Se rád na to. Co se tu zdržuju, teda nechci úplně nic říkat, ale zase jsme nic nestihli. Objeveno, super. To byl nějaký lag, nebo co? Že jsem tam instantně padnul. Artyom. I heard you call me. It was so great there. But I heard you and couldn't leave you. Buzny. Koukám, že si toho budeme muset prostě zvyknout na to, ale je to nechutný. Nadnechutný. To si z toho můžeme rovnou postavit kalašníkov, ne ty vole, už vypadalo docela, no jasně. Proč ne, že jo? Jako já se zlovit rozhodně nebudu. Tady máme snipu, ale já nevím, co si furt myslím o tomhle, sniper stop, grip, forehand. Tak já bych chtěl mít nejradši snipu z tohle a z pistolky si pak udělat brokovnici. Já samozřejmě na konci by bylo nejlepší mít dvě pistolky a udělat si z každý něco, že? Protože podle mě ty pistolky budou úplně nejsilnější. No nicméně teď máme jakž tak škalašníkov, nevím jak moc. Jak moc, ale... určitě to vypadá správně. Já budu vždycky takhle unikat, ale doufám, že ty pavouci prostě úplně vymizej, buzny. Proč se mi vůbec prostě nelíbí tohleto prolejzání prostě? Můžu ho kuchnout? Můžu. Tři minutky na filtr, to není špatný. Já třeba nevím, jestli ho tady potřebuju. Potřebuju, teda tady ho zrovna vím, jestli ho potřebuju, protože Anja, že jo. Nechci moc. OK. Jsem chtěl frajírka umlátit a jak se mi to nepovedlo. Ne. Co to? Oni to střílej?
Ty vole, co to je s tou zbraní? To se jako zasekává? Moment, ona se zasekne určitě. Musím opravit tu masku. Hoši, já jsem se zase ztratil, protože jste úplně dementi, vole, úplně jste mě zahnali do prdele, vole. Já jsem mrtvý. Asi. Kurák, vole. Ty vole, to snad nemyslíte vážně. Vůbec netuším, odkud jsem teďkom přišel. Ale vůbec. Já nevím, jestli se to... Oni tam říkali něco o tom čištění, že jo? Že jo? Že tam něco říkali o tom čištění? Já teď vůbec, jo počkat, už jsem se asi chytil. Jo, ten na mě začal vybíhat, jasné. Jsem na tom tak špatný, že potřebuji metky, to okej. Okay. To se mi rozhodně nechce. Ale možná tam budu muset. Tyhle tohle všechno se dá brát. Ty krása, to jsem nechal docela dost toho. Ne, já jsem se ztratil prostě, čistě. Čistě a bez předstírání jsem se ztratil. Dobré, tak ne, už jsem se našel. Co, když tam někdo bude za těmi dveřma, ale právě si zabere svoji ženu? Masku, masku. Oh, what is this place? See the barrels? Chemicals of some kind. This place is either for storage or it's a dump. And that short could have been put there by the locals to mark the spot. Thank you, my love. Oh, okay, all right. So, Artyom, let's pick her up now? No way in hell. I can walk just fine. Určitě, já bych chtěl napadnout. The old man's probably going seven sorts of crazy now, thinking his precious daughter got hurt or something. Dad, it's me. My radio battery died. I got it wet. Other than that, I'm fine.
Artyom and the guys are here. Anna, one day I will have a heart attack because of you. You are getting detention once you are back, young lady. Head back. Help Stepan persuade my father about letting Katya and Nastya travel with us. Okay. Jak to vypadá? Okay, to je prostě jenom zpátky. To je strašně neprozkoumaných věcí. Okay, tady to píšou o tý... Špíně. Klídeček. Mrtky zasrali. Ty vole, kudy zpátky. Tu ten. And you are fucked up. Nepadej. Musím fixnout pak tu zbraň. Já si čít špinavá. Artyom, help us here. The old man won't look. We have to go back now, I guess. Hi, Artyom. All right, welcome to the crew. Thank you. Won't let you down. Hey, Artyom, see how it all worked out? Come here, Artyom. Já jsem tady, vole, tak mluv do píči. Look, we have an opportunity to cross the bridge without an assault. There are trade caravans going up the river, and the bridge dwellers do business with them. So, disguised as such traders, we will infiltrate the bridge and lower it. Katya says it still works. They won't be able to stop us if we move fast. And should they try, we'll cross it no matter what those fanatics think. They want blood, they will get it. So now, we only have to wait for the traitor's boat. Colonel, sir, we can't just leave them here. They will be eaten alive. Stepan, did you ever try using your head? Do you know where we are going? What we are going to face on the way there? Where, pray tell, are they going to sleep on the Aurora? Atop the coal crates? We Spartans can handle it. But for a woman, with a 6-year-old daughter, no less, this is unacceptable. I'll give them my bedroll and move into the stove. You will fall asleep and get your throat cut. The next day you'll get guard duty after trying to sleep there. Still, I know we can't leave them. Let's just collect that carriage Katya told us about while we wait. We can't leave the child here. And anyhow, how long are we going to sleep in turns for? Are you starting that again? How? How are we going to collect that carriage? I'm not taking the Aurora there. Oh, you don't need it. I have a rail car hidden in the terminal. It can tow a carriage like nobody's business. Artyom and I can go get it and bring the carriage back. No way I'm letting you go. It'll take us both till morning to finish the repairs, and I can't handle it myself in time. Okay, okay, have it your way. I'm done playing the monster here. We get that carriage. We take the civilians with us. Artyom, will you handle this? Listen, Artyom, if the caravan is sighted, drop everything and rush to the port. It's our best chance of traversing the bridge. Thanks, Dad. Katya and Nastya will be so grateful. Here, Artyom, it's a breaker for the rail car. It won't run without this. She's a real babe, Artyomich, no two ways about it. We went to hell and back, Hera and I. So much stuff you hold, so many tight spots she saved me from.
Look, Artyom, since you're going to the terminal, hear me out. It's quite a distance away, and look, if you go at night, there's less of a chance you might run into bandits. They stay at their camps when it's dark. But it's not gonna be easy either, since more beasts come out, and there are also electrical anomalies. The fanatics call them the demons of electricity, so you should think about your options before heading out. Artyom, Duke is on a mission in that area. He's keeping tabs on the bridge. Reception is bad there. We get mostly static from him. Anyway, if you meet him, he'll update you on the latest developments in the terminal. I bet you've conspired with Anna and Stepan. I care for those two no less than you. But we don't know if what's ahead is any better than the fanatics. I guess we'll have to live and see. Co? Všechno? Tak, nový úkol, nicméně tady já to ukončím, takže díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář. Sdílení jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší, já vám moc děkuji. Pod videem uvidíte ještě můj Facebook, tak nezapomeňte lajknout, tady se ještě rychle kouknu na ty módy. Týpek nám tady přidal něco nového, takže budeme mít třeba rychlejší podle mě nabíjení. Čo, proč teďka svítilo, tohle to nechápu. Okay. Always in their best working condition, oiled and shiny like new. You won't have to install any attachments again, though. I am going to make you all competent gunsmiths eventually. Co to kurva? Listen, Artyom, I have something for your TR. Jo, tady si můžeme prohazovat zbraně už konečně. Well, I won't keep you here any longer. Interestung. Tohle to bych si asi nechal tak, jak to zatím je. To je všechno pohoda. Ale... OK, doufám, že mi jako nějaký zbyly. Jako já tady mám ještě jednu zbraň, kterou bych rád vyčistil. Dobré. Ono to... Jo, já mám tady materiál, tak to je to cool. No, dobré. To by bylo. Už chápu, proč se asi zasekávala ta svině. To si určitě... Jo, já jsem to neinstalnul, tak to jsem píča. Boha jeho. Pro jistotu prskou. Máme, pardon. Oh. Dobrý. Takže jo. Takže díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, není jakákoliv podpora mého kanálu, strašně pomůže, budu těšit, já vám za ní moc děkuju, to už jsem říkal a jo, my se uvidíme příště, takže díky, mějte se a čau.